Vyrazil jsem nakoupit si nějaké věci do Lidlu a normálně nemůžu uvěřit vlastním očím. Podívejte se. To je sluníčko a to je modrá obloha. Já jsem nevěřil tomu, že něco takového tady ještě uvidím do konce semestru a je to tak. Dneska budu celý den venku. Celý den ne, ale budu se snažit co nejvíc být venku. Dneska bylo fakt celý den krásně, teďka je večer a je taky jasno, vidím hvězdy. A dneska je 23. listopadu, což je v Americe Den díku vzdání. A já jsem pozvaný k mým americkým kamarádům na večeři, právě na takovou tu tradiční večeři na Den díku vzdání, takže se na to moc těším a jsem na to fakt zvědavý. Nakonec byl krocan moc drahej a bylo kuře, ale i tak super. Pult se zákusky jste ještě ze stockholmského letiště neviděli a už fakt nevím, co mám ukazovat, když jsem tady každý týden. Tak tohle je zatím rekord. Boarding je 50 minut před odletem. Už ani nevím, po kolikátý kolem letadla ve společnosti prochází. Měl bych to někdy spočítat. Začala už být pěkná zima a tak našemu letadlu museli nejdřív sundat námrazu z křídel a až pak se mohlo letět. Vydal jsem se na sever do švédského města Luleå. Byla to jen zhruba hodinka letu. Bylo to poprvé, co jsem přistával na sněhu. Letiště bylo sněhem komplet pokrytý. To, z čeho se v Praze zbláznějí, mají tady tak 5násobný a v pohodě fungují bez omezení. Luleå je malé město, ale přece jen něco zajímavého může nabídnout. Teďka se procházím po takový obrovský zamrzlý ploše a je to teda hustý. Tamhle je rolba, která tady připravuje takové trasy a tamhle jeden pán je dokonce ve stanu a stanuje v této zimě. Je tady -7 stupňů a on tady stanuje. Po pár hodinách jsem se ještě přesunul do města Skellefteå, ze kterého jsem letěl pak večer zpátky do Stockholmu. Měli tam to nejmenší letiště, který jsem viděl. Třeba duty free obchod, který je jinak dost velký, byl maličkej a dokonce bez obsluhy, museli jste platit u stroje. Tímhle odletem jsem si odškrtnul poslední město ve Švédsku, kam se dá doletět s mojí oblíbenou společností. Jak jsem předtím říkal, že to je poslední hezký den, tak jsem teďka vstal a podívejte. To je nádhera. Už začal advent a takhle já si přesně představuju ten vánoční čas. Teď jdu do školy, modrá obloha a z ní sněží. Tohle je prostě něco neuvěřitelného a tohle v Česku asi nikdy neuvidím. Takže jsem strašně rád, že jsem tady. Nesmí chybět další skvělá procházka do přírody. Tak tady se v létě normálně koupe a teď a tohle je hnedka další den. Tohle by u nás v Česku položilo totálně dopravu. A jelikož se opět blížil konec týdne, vyrážím už tradičně směr letiště.
Jsou tady 3 gatey a já jsem tady v tom místě úplně sám. Všichni jsou nahoře, mačkají se tam a já tady mám celou dobu krásně pohodku a můžu si pracovat tam na počítači. Nejdřív jsem se stavil v Göteborgu pro tohle blázínka a po vyslechnutí bezpečnostních pokynů v letadle, který známe už nazpaměť, jsme začali po příletu hledat, kam složit na noc naše 2 hlavy. Až jsme našli luxusní pokojíček v tomhle 5hvězdičkovém hotelu jménem Dublinské letiště. Šmejdi, Víčko, šmejdi. Tak to vypadá tak, v našem skromném prodeční vlast. Kámo, neříkej, že tady to není luxus. Máš to i z madrací. To je jako legit, je to fakt dobrý tohle. Jsi si jistý, jo? Tak tady máš fakt, kámo, i tu madraci. Hej, Kanada, Počkej, bouchni ty madrace ještě jednou, jak je měkká. Spát se nám ale ještě nechtělo, tak jsme si to volné letiště pořádně užili. Ráno pak už byl čas prozkoumat Dublin. Můj ideál. víš to, co já mám rád. A co by to bylo za prozkoumávání, kdyby v tom nebyla i návštěva pivovaru známého piva Guinness? Obrovské množství suvenýrů, detailní popis toho, jak se pivo vyrábí a taky ochutnávka z pivního panáku. A nakonec pivo s výhledem na celý Dublin. Po procházce večerním městem byla už chvíle uchýlit se ke spánku, ale místo na spaní v hotelu jsme opět neměli. A dneska máme další 5hvězdičkový hotel. Tak dobrou. Z Irska jsme vyrazili do Spojeného království, konkrétně do Skotska a ještě konkrétněji do města Glasgow. To jsme si krátce prošli a pak sedli na autobus do přírody. A ten hike na místní jedinečné hory byl úžasný. Večer už zpátky v Glasgow. Tuhle noc jsme měli poprvé ubytování, spali jsme v hostelu na skutečný posteli. Dost to bodlo. Pak už jsme jen dojeli na letiště města Edinburgh a vydali se zpátky do Švédska. Nejdřív do Göteborgu. A protože mělo letadlo hodinový zpoždění, dostali jsme zadarmo letištní salónek. Tohle je největší překvapení této cesty. Na to, že ta letenka skoro nic nestála, jsme si ty peníze za ní, myslím, slušně užili.
Jídlo i pití skvělý, tak jsme se samozřejmě nešetřili. To se pak pěkně do Stockholmu letělo s plným bříškem a hlavně s opět skvělým pocitem z dalšího povedeného výletu. Obzvlášť, když v tom letadle bylo jen 10 lidí a každý měl tím pádem na výběr 19 sedaček. No a když už byl celý víkend takovej, že jsme spali v podstatě jenom na letišti až na jednu výjimku, tak jsem se rozhodl, že nebudu platit za drahý vlak takhle v noci ke mně domů a vyspím se i tady na Arlandě. Tady jsem přece jenom ještě nespal. Tak dobrou noc. Tak dobré ráno. Teďka už jdu na bus a jedu domů. Každopádně taková zajímavost, teďka je venku minus 18 stupňů. To je extrém. Právě jdu z hodiny ze školy a dneska vám ukážu, jak tady funguje menza a jak se tady stravujeme, když chceme jít na oběd ve škole. Thank you. Hnedka po 2 dnech od výletu na ostrovy jsem už se svými spolužáky seděl v autobuse a byl před námi velmi zajímavý výlet. Jeli jsme do Laponska, což je oblast až za polárním kruhem. Vyrazili jsme na výlet do Kiruny, což je město kousek od toho místa, kde bydlíme a procházíme se tady centrum. Zajímavostí je, že tady je takový velký důl, kde těží železo a kvůli tomu dolu musí celé tohle město přestěhovat 3 kilometry na východ, protože je nebezpečný u toho dolu bydlet. Takže ten důl se musí opravdu vyplácet, protože jinak by na to asi neměli peníze a nemohli by to stěhovat. Ten důl vyrobí tolik železa každý den, že by z něj každý den mohli postavit 6 Eiffelových věží. Takže fakt hodně. I tady v těchto končinách je Škodovka. Dokonce Felicie. Neskutečný. Pak už na nás čekali pejskové husky a jejich psí spřežení. Dali jsme si i místní sport, běžkování, zabobovali jsme si a pokecali v hospodě na místní recepci. Další den ráno jsme vyrazili do Norska. Nejdřív jsme dali koupačku v totálně ledové vodě ve fjordu. A pak už jsme se přesunuli do Narviku, což je norský přístav vzdálený od laponského Björklidenu, kde jsme bydleli jen kolem hodiny cesty. Tady takhle na severu v půlce prosince už mají polární noc. To znamená, že nevidí několik týdnů slunce. Rozhodnívá se tak v 10 a ve 14 hodin je už skoro tma. My jsme do Narviku přijeli za světla a díky štěstí na počasí jsme z hory po výjezdu lanovkou měli tyhle dechberoucí výhledy. Před odjezdem zpět do Björklidenu jsme ještě ochutnali jednu specialitku – whale burger, velrybí burger. Večer byla noční procházka do divočiny ve speciálních botech, které můžete znát už z části o pobaltských zemích. Ráno jsme měli kurz různých aktivit v divočině, stavění šeltrů, lovení ryb v zamrzlém jezeře, a rozdělávání ohně bez syrek.
Odpoledne jsme navštívili soby a dozvěděli se něco málo o místní kultuře domorodých Laponců. Nabízí se otázka, byla takhle daleko na severu vůbec vidět polární záře?